A můžeš se trošku posunout do mě, no. Tak jako máš... Posun se. Sedni. To musí být vyvážený. To je složit. No jedeme, jedeme, tak. A co jsi jako, co si nemluvím? Já jsem host. Já můžu otázat. Já vím. Asi přejete. Máte ručníky? A jaké byste si psal? Máte bílé? No říkaj, co máte, jo, prosím. A chcete nějaké, jako, barevné, jako značky na těm ručníkách? Mohli by tam být trohelníčky? A přejete si je? A přeji si je? Co to? A koho? No tak jako to nemyslím, že jsem ten, mi to je dost vtipný. Tak jako když furt a za každý tak znova, tak já budu řečí. Nebo tak mi pravda, ne? Tak budeme hrát nějaký téma, dobře? Ježí kamera. Kamera tím. Kamera. Tak budeme hrát tak budeme hrát téma tak to má nosit to kilo. Maminka a holčička třeba. Já jsem maminka. O to byla tu chudá holčička. No a se ptej. Mami, máš hlad? A ty máš hlad? Mama kamera. Jako, no, to je na zemi, jako nějak uvolněný.